Vítáme vás u záznamu přednášky z absolventského Velehradu 2021. Přejeme příjemný poslech. Přednáška určitě není hlásání konečné pravdy. Je to tak, jak se říká, že když se díváte na film nebo čtete knihu, možná to bude jedna věta, která vám tam nasvítí. A kvůli té jedné větě stojí za to tu přednášku, kvůli té jedné větě stojí za to tu knížku číst, nebo kvůli tomu jednomu odstavci, nebo kvůli té jedné scéně v tom filmu. Takže není to hlásání konečné pravdy. Pokud najednou zjistíte, že máte úplně jiný názor, že to je jinak, to je v pořádku. No, pokud zjistíte, že takhle to přece není, tak pak je ta otázka, jak to teda ale opravdu je. Takže spíš humus, vaření žitě, ze které má urychlit vaše myšlenky a úvahy a dost. Tak, čeká nás vtípek o Rabínovi, pak ještě vzpomínka jeden film, jsem byli jsem a další a na závěr jsem dal ještě jeden citát z Ramba 3, aby to nebylo tak nudné. Tak, začneme asi 5 diapozitivy, které budou trošku provokativní, ale prosím vydržte, protože pak se nám to celé někdy vrátí, ale musíme tady přes těchto 5 provokativních diapozitivů jít. Psychologové, pedagogové a další říkají, co to teda dospělost. Co to teda vlastně znamená toho člověka, který teď jde ke svátosti běžmování. Co by nás napadlo, že dospělost znamená to, že už se někam dospěl. Asi ne, jestli řekneme, konverze končí na smrtelném lůžku. Dom Samuel z Nového dvora říká, že dospělým se staneš, až dokážeš odpustit vlastním rodičům. Pro někoho to vůbec není problém, pro někoho tady to může být problém obrovský. Další z možných definic už vidíte za mnou. Dospělost je stav, ve kterém člověk pochopí, že nemá nadřízené. Že po té přednášce vidíte v nebo Levanské náměstí a pochopíte, že nemáte nadřízené. Že najednou stojím sám po té pláni a teď si sám mám rozhodnout a můžu rozhodnout, co budu dělat. Chvíle, kdy najednou si člověk uvědomí, že učitelé na základce a na střední už mi řekli všechno, co ví a nechali mě jít. Že rodiče mi předali to nejlepší, co bylo v nich a nechali mě do otec místa. Že faráři mi řekli všechno, co ví o Bohu, nechali už mě jít. Teďka člověk najednou jde a ví, že s tou poslušností to není tak úplně jednoduché. O ní ještě bude řeč. No a teďka to je asi nejprovokativnější diapozitiv celé přednášky. Moc prosím, ještě se mnou trpělivě, vrátíme se k němu za několik dalších slajdů. Nejenom nadřízení, ale zdá se mi, že dospělost je pochopení, že je nařízení pro tebe neplatí. Že pro tebe neplatí. Že nejsou žádné zákony, předpisy, nařízení, které pro tebe platí. Že vyjde na to plány a teď si teda řekneš, jako jak teda mám žít. Jaké 10 let bylo, kdyby jsem měl výsledky. Nebo jaká pravidla by, kdybyste měli vymyslet nějaká etická pravidla, že tady pro obyvatele Velehradu. Jaké by to bylo? Poznámka, která je možná důležitá v současné politické situaci, o které to výzva, to, že někdo je spravedlivý a hodně se modlí, neznamená, že se nemůže mýlit politicky třeba, nebo se týče třeba názoru na očkování nebo názoru na politickou situaci. A to, že se úplně fatálně mýlí, neznamená, že je méně upřímný, hledající, spravedlivý, modlící se a podobně. To jsou věci, které spolu úplně nemusí lícovat. A dospělost možná je i rozpoznání, že neexistuje algoritmus náboženských úkonů, který ti zajistí spásu. Se modlím ráno, večer, chodím do kostela, modlím se breviář, jsem kněz a tak, ale mě nezajistí spásu. Že neexistuje žádná sekvence úkonů, kterou když budu provádět, tak mám jisté ne. Nic takového neexistuje. Tak, no a když se člověk tak jako dívá trochu kolem, tak zjistí, že
že mi se pořád, jako bych se toužil o něco se opřít, zaštítil se nějakou autoritou, když zavádíme v církvi svaté katolické něco nového a dobrého. Vždycky říkáme, my jdeme ad fontes, takhle to dělala prvotní církev, takhle to dělali ti naši zbožní předkové, takže když zavádíme něco nového, tak se vlastně vracíme k tomu ohnisku, které tady bylo těsně po Kristu. A ve skutcích apoštolů ta prvotní církev opravdu řekne s obrovskou smělostí. Rozhodl Duch Svatý a my. No, to zkuste představit, že píšete nějaký text tady, výsledek a bude setkání absolutně na Velehradě, když napíšete rozhodl to Duch Svatý a my. Takhle to je. No. A jistě ta otázka, co když to prvotní církev se třeba mýlila, co když to třeba dělala špatně. Co když my bychom to měli dělat jinak. Říká se takový jako vtípek, ale není to jen pomot, že tradice je živá míra mrtvých. No, kdyby tady teď vedle nás stál Petr a Pavel a Juda a Jakub a tady ti hoši, jak by to dělali dnes v roce 2021 na Velehradě? No, tradice je živá míra mrtvých. Ta představa, kdyby tady byl Ignác, nebo Terezie, nebo druhá Terezie z Lizie, jak by to teda dělali? Zatímco tradicionalismus, mrtvá míra živých. Takhle se to dělalo, je to tak správně, proto to musíme takhle dělat dál. Tony de Melo má jeden krásný takový jako vtípek, on je takový sarkastický, přiznám, politického jezuitu, řeknu jenom rychle. Starý opat chodí na mši svatou se svými mnichy a vždycky, že má starého psa, starý opat tak vždycky uváže zákristí u židle a jde na mši svatou zbožně a tak to probíhá roky a potom opat umře. No a tak ti mniši z určité úcty ještě k tomu milovanému opatovi vždycky vezmou toho psa, přivážou mu za tu židli a tak a potom umře i ten pes. A ti mladí mniši, kteří už nemají tu vzpomínku, tak jenom ví, že vždycky, když je mši svatá, tak tam musí být vázán ten pes takový psa. A vždycky, když je mši svatá, tak musí být psa. Že takhle se to přece vždycky dělalo a takhle to má být a takhle to. Takže to je tradicionalismus, mrtvá víra živých. Tyhle vtípek s rabínem, slibovaný, zase to židovství, které má ten příběhu, je ten rabín, který je floutek, zvíravý a tak všechno a jídlo a pití si dopřeje a ženy taky a tak mu říkají, jak je to možný, že ty jsi takhle odrodil, ten tvůj otec, slavný rabín, učenec, asketa, který se postí a modlí a ty jeho syn takhle si spadl a ten rabín říká, podívejte, jednu vlastnost mám se svým otcem přece jenom stejnou. Můj otec nikoho nenapodoboval, ani já nikoho nenapodobuji. No? A zase je tam ten příběh rozhodl Duch Svatý a my bychom nikoho nenapodobovali. Ty tvoříš církev. Jung, když mluví o osobnosti, tak aspoň krátce to zmíníme, tak používá jako velmi ostrá slova. Jung umírá 1961, to není jako nějaký vzkaz třeba generace naší nebo našich rodičů, je to o mnoho generací zpátky, ale jako by to zaznívalo. Jung to říká až, kdybychom řekli přehnaně. Jung říká, jak může dneska být dospělý člověk, když dítě vychovávají děti, a když v rodině děti vychovávají děti. Když široko daleko není nikdo dospělý. Když ti lidé, kteří mě učí na Gimplu, jsou děcka, když ti lidé, kteří mě doma vychovávají, jsou sami děcka. To je poslední takový šlech. A napřed to tak říká hezky, že osobnost je to, že si s vědomým mravním rozhodnutím zvolí vlastní cestu. Tak to slyšíme 1000krát a jednou z různých reklamních sdělení, tak bychom jako ukrčili rameny, ale potom říká jemu, že podnik osobnostního vývoje je nepopulární odvážlivost, nesympatické odbočení ze široké cesty poustevnické podivínství, které by člověk trošičku jako zavrávoral, ale můžeme přeskočit. A teď tady jenom moje lenost a trpělivost s vámi mě bere k tomu, že takovýchto různých citátků a vtipných obrázků a slajdů můžete najít na internetu tak asi 50 milionů a je to úplně jedno. Be different, of course. Jo? Tak, no, výborně, jo? Tak je to krásné takhle si to číst. Nepopulární odvážlivost.
činem největší životní odvahy. A Jung říká, vychovat někoho k tomuto se mi nezdá nepatrnou věcí. Tady je máme, vybíráme dvě, oba dva seděli. Oba dva, jak se říká, že ti, kdo předběhnou dobu, tak potom není čekají na poměrně nepřívětivém místě. Oba dva seděli, oba dva byli sami sebou a tady najednou se nám to začíná límovat. Je to nepopulární odvážlivost. Jeden se stal prezidentem. Jestli máte dojem, že Magor je opilec a snílec, tak si přečtěte Laskavého lidí písně. To je úplně jako nejmíjší lirika, kterou člověk může tady číst jako zemi. Napsal někde v těch Vádicích, 83, 84. Naprosto křesťanská, hluboce zbožná, jemňouká lirika. Bůh. Tak. A my taky říkáme, že to říkám z bezpečnostních důvodů, z kněžských důvodů, protože tam se člověk občas někdy opravdu setká v tom kněžském životě, že nevím, jestli nejčastější nebo druhá nejčastější příčina křesťanských rozvodů je fixace na rodiče, protože my jsme katolíci trénováni v tom, že poslušnost je dobrá vlastnost a když ano, dítě je 5 roků, tak je to výborný, že posloucháte rodiče a učí se tady do toho, to je výborné z toho důvodu. Poslední dnem jeden vstupu do manželství. Že to je kapitola, proto opustí muž otce i matku. Přilehli své ženě a ti dva budou jedno tělo. Opustí muž otce i matku. Židovství je fokusované na rodinu, 4. přikázání desatera, ctí svého otce i svoji matku. Proč? Jiné přikázání má ten důvod, aby z toho živ byl a dobře ti bylo na zemi. Ale není to poslušnost, je to úcta. Ten jediný důvod, proč člověk může opustit svého otce a matku, proč můžu opustit svoji rodinu, je to, že založí tu svoji. No, pamatuju jako kněz jednou asi jako svou slečnou, která žila s babičkou a ta babička velmi inteligentním způsobem vždycky odpinkla všechny možné nápadníky. Já jsem to napočítal asi 5. Různými záhradkami a kuřátka, zoutičky a všechno. A ta mi říkala, já nemůžu opustit svou starou babičku. Já jsem říkal, když to nedáš, to se nedáš. A jak to dopadlo v tom, už jsem s tom odešel do jiné farnosti, tak uvidíme. Teďka Sachs, taky mám ten Newtona, umřel v říjnu minulého roku, říká tu zvláštní myšlenku, že ti, kteří se opravdu stali velikými, to nebylo, že byli lepší nebo nadanější, ale že se sami cítili pozváni k velikosti. A přátelé moji, jestli křesťanství nám má něco důležitého říct, tak je to ta myšlenka, abyste s pokorou přijali vlastní velikost, abychom s pokorou přijali vlastní velikost. Jsme obyčejní lidé, pozváni k neobyčejným úkolům. Postavy starého zákona, Abraham, Mojžíš, Noé a takoví ti chlapíci měli všichni svoje chyby, ale v tom byly citlivé cnosti. Tam není nic černobílého a z jiné přednášky kdyby tady mezi námi seděli Terezie z Abely, z Lizie, Ignác, František, Pavel, Petr a tak ve vašem věku, tak bychom je nepoznali. Stejné chyby, stejná pokušení, stejné touhy, stejná charismata nebyly v ničem ani lepší, ale ani horší než my, ale potom zvedli výzvu. Takže křesťanství přesně tohle člověku říká a buší to znovu a znovu do člověka si obrazem Božím, tak se tak laskavě chovej, si obyčejný člověk, ale pozvaný k neobyčejným úkolům. No, myšlenka, která se nám bude tu přednášku mnohonásobně vracet. Trocha biologie neuškodí, tak 3 slajdy biologie. Znovu Sachs, který říká, studuje psychologii a tak a říká, v čem to teda je, že někdo jako se takhle prosadil a vybuchl a někdo ne. A říká, jeden z těch zajímavých rozdílů může být v tom, pokud si řeknu, že charismata, která jsem dostal, která má charismata má kaláchy, že to je koláč, ne? Nějaký. Já prostě musím nějak jako využít ten koláč a musím s tím něco dělat. A nebo si řeknete, že charismata, která máte, že to je to baseballové hřiště. Že tam nemá konce. A jsem říkám, to může být jeden z těch důležitých rozdílů, protože člověk pořád stále učí a je pořád na cestě. Mám jednoho kamaráda, v tom nemůžu, nejlepší barevní náš improvizovaný
improvizátor a učí, že na té amoče se to jmenuje Varhany. My spolu občas chodíme takhle na pivo a já jsem mu říkal, Jaroslave, tak když tam učíš ty nejnadanější studenty, tak kolik bys tak jako řekl, že u nich je ten talent a kolik tak, že je ten drill. A on mi říká, ty se tak jako nesmíš ptát, že takhle to není položeno, ta otázka. Protože když cvičíš a dřeš a drilluješ, tak najednou máš nápady. Jde ti to a říkám, a zase máš ty nápady, tak ti to začne bavit, začneš tvořit a potom zase s větší chutí cvičíš. A takhle tady spirálu nahoru a nemůžeš říct, že 70, 30, 60, 40 nebo tak. Dva slajdy, které dneska považujeme za milné. Vidíme tady bratrance Charlesa Darwina, Francis Galton, 1863, má to ten termín nature nurture, od 20 let později, 1883, zavádí pojem eugenika, a to už je jiný příběh, jiná přednáška. Galton si v podstatě myslí, že geny, které máte, že jsou jako tady tahle místnost, jako tady ten sál, a pokud na sebe budete hodně pracovat, studovat a snažit se, tak to naplníte svojí pílí až po strop, ale dál vás to nepustí. Prostě něco už člověk nedokáže třeba spočítat nebo vymyslet, nebo se už nedokáže naučit nějaký nový tanec, nebo tak, už to prostě na mě to complicated. Už to prostě nejde, protože jako komu není zlý dám, tak fakt se aplikace nekoupí. Ten jeho žák Godard, ten to říká ještě ostřeji, Galton už by to asi takhle neřekl. On říká, všechno je zadrátováno v okamžiku vzniku zygoty. Hotovo, první buňka, tam je to jasně dané, jaké jsou moje možnosti intelektu, možnosti kapacity, s tím už ten člověk nic neudělá, ale ani ho učitelé už nic neudělají. Prostě takhle je to daný a nedá se s tím nic moc dělat. Dneska si myslíme, nebo dneska víme, respektive, že oba se velmi hluboce mýlí, že to není místnost, ale že to je to baseballové hřiště, že to nemá konce. Že se pořád a pořád s tím dá pracovat, pokud se chcete naučit malovat, tak to udělejte. Všechno je možné a pořád se dá člověk zdokonalovat. Není to ani pytel, charizmat, ani koláč, ale je to cosi otevřené. Langer, moc doporučuji těch 9 práv, to je stará věc, je to tam ten oheň, je to tam ten klasický oheň. Každý si má uvědomit, že na světě je jeden svého druhu a že člověk jako on nikdy nebyl a nikdy nebude, proto také každý má přijít své hraní vlohy. Znovu myšlenka, která přijde teďka, že každý z nás jsme božím obrazem a když teďka v jedné knížce, že jako ostře, bouchám do stolu a říkám, jako zahrazují mladým lidem, a prostě říkali, že jsem škaredá, že jsem tlustá, že jsem hloupá, že jsem hloupý a tak, že jsi božím obrazem a kdyby Bůh nechtěl, aby jsi nebyl, tak by tě neudělal. No, každý z nás jsme božím obrazem, každý z nás máme tento úkol a židovství. Na to mám spoustu různých historek. Tak jedna z nich je, možná to znáte, to je zase jako velmi moudrý. Myslím, že to je taky nebylo, že nějaký klášter upadá, ne? Tak tam pozvou nějakého toho mystika, všichni mu věří, ne? A tak řekne jedinou větu, jeden z vás je Mesiáš. No a teď všichni ti bratři si říkají, co když to je tady Michal Faltinová, tak bych se s tím měl asi chovat jako možná to je ona, jo? Tak bych s určitou ústou přece, ne? Možná je to tady Magdalena, co tady sedí, tak možná jsem to já, bych se taky měl asi začít nějak modlit, nebo tak na plášter, na hloubu pytání. Jiná myšlenka vlastně úplně stejná, kdy řekne ten zdravý v 13. století. Říká, tak si představ, že je to jak v tom filmu, které máme rádi, můžu třeba pán prstenu, dobro a zlo spolu bojují a je to tak jako vyrovnáno zhruba. A tam, kam se přikloníš, tak tam se pomohou ty váhy. Na to by to záleží. A teď přijde konečně ten Bruce Willis. Já jsem to mám se old school, když to neznám ty věci, ale já jsem tady na tom nevyrostl, je 98, jako wow, tak Armageddon, ne? K Zemi se blíží stavění asteroid obrovský a jak dopadne na Zemi, tak na Zemi roste na několik kusů a hotovo a život na Zemi skončí a Zemi skončí a život skončí a tak. Co s tím teďka? Tak musíme poslat raketu na ten asteroid a dáme tam velkou atomovku, aby to roztrhlo. Ten asteroid ještě než dopadne, protože v tom filmu je, že když máte takové ruku na té ruce dáte petardu, tak vybuchne celkem nic, musí to zavrtat dovnitř toho asteroidu
tak vlastně rychle seženou týpky, kteří pracují na těch ropných plošinách, na těch vrtech. Vidíte tady vlevo nahoře, muži, kteří třeba úplně neosilnými intelektem, ale kteří jako mají srdce na správném místě a jsou to odpovědí jako vesmírní koupojové a pochopitelně Bruce Willis je vede. Proč nehraje Bruce Willis v Titanicu? Všichni zachránil. A Bruce Willis je vede a to máme úplně přesně, jak si myslíte, přiletíme ten asteroid, začnou tam jako vrtat tu díru, pochopitelně pár tam umře, protože tak, a pak už tam musí odletět zpátky, a prostě nemají čas vteřiny a Bruce řekne, tak já tady hoši zůstanu, já to dovrtám a vy už letíte. A oni letí, jedna scéna, ne? A opravdu ten vrt se povede a pak na poslední chvíli vteřinu před tím časem, kdy už potom by nebylo návratu, tak se podaří smáčknout to tlačítko, asteroid vybuchne, země zachráněna, hinduisté se modlí, muslimové se vzdávají díky, židé jsou rádi, křesťané se modlí, země zachráněna, jeden člověk prolil svou krev, aby zachránil všechny. Neslyšel jsem to už někde. Jeden člověk se obětoval, aby spasil svět. A já si myslím, že scénář těchto filmů není. Takže to fakt jako vychází z nějakého hlubokého vědomí toho, že toto je postavení každého z nás, že toto je to postavení člověka. To je vlastně úplně stejná myšlenka, kterou jsme si říkali. Jo? Na vás záleží prostě. No? Tohle samozřejmě legrace, ale vychází to z toho. Jak ten člověk, že není malý krok, protože ty teologové toho Vatikánu, Francouzi, že církev bude mít plnost charizmat, až vezme vážně charizmata každému svého člena. Od toho dělá tam pláče, po poslední babičku domluví důchodcům jiná vyučí. Tak teprve potom bude mít církev plnost charizmata, že není malý krok. Tak dokončíme tady myšlenku, možná otřepanou, ale znovu a znovu to musíme říct. Bůh nemá náhady. Mu čas. To znamená, že žalmista říká, nebyl stanovený předtím, než jediný z nich nastal, tak ano, je to asi empirie, ale i každý z vás jste byli stanovení dřív, než vznikl vesmír. Bůh nemá náhody, protože u Boha není čas. Každý z nás jsme božím snem, a to romanticky, pateticky, ale přece jenom si můžu představovat, že Bůh se ty eony věku těšil, až se narodíš. Teď sleduje s úzkostí, jaká je tvá hodnota. No a ten člověk je absolutní, to je spíš prostřed špátky tady toto, ale tak z ekonomie to víme, že třeba byty nebo nafta, velká poptávka, velká cena, malá poptávka, cena dolů, nebo středoškoláci, hodně lajků, super, tak jsem vážený a ctěný, málo lajků, blbý, nikdo mě nemá rád. A když jsem božím obrazem, tak hodnota člověka je absolutní. Si neodvíjí od ničeho jiného, prostě jenom od faktu bytí, jenom od toho, že jsem. Snad tady toto není potřeba zdůrazňovat. No a někdy to tak je, začali můžu dělat takhle úvahu na Velký pátek. Ježíš, ne, když tady stál někde třeba na tom stole a teďka byl Velký pátek a všichni kolem křičí Barabáš, nebo křižují, palce dolů. A teď, kdyby byl Ježíš sebelítostivý, tak si může říkat, tak ti všichni, kdo tady takhle křičí, tak jsou mezi nimi možná ty, které jsem pozdravil. Možná ti, které jsem nasytil z těch 5000. Možná to jsou ti, s kterými jsem vedl noční hovory. Možná to jsou ti, kteří mě mávali, když jsem jížděl do Jeruzaléma. A toto je výsledek mých 3 let hlásání lásky. Takhle to dopadlo. Toto je výsledek toho, že 3 roky jsem se o něco snažil, kázal jsem, uzdravoval jsem, měl jsem taky svoje apoštoly a takhle to dopadá. Teďka stojím, mám před smrtí a všichni ukazují palci dolů a když se Pilát ptá, tak ještě volají ke všem Barabáš. Přesto Ježíš jde správným směrem. Tedy pro nás, až okolí na nás bude hnízda, nemusí to znamenat nic, ale může to někdy být potvrzení, že jdeme dobře, že jdeme správnou cestou. No. Krylo říká, že největším zločinem je hlásat lásu. Ano, takhle nějak je. Takže algoritm, to asi taky od někoho už má, je to, že ano, funguje to tak, že prostě jsou věci, které jsou zlé, přestože je dělají všichni, a jsou věci, které jsou dobré, přestože je nedělá nikdo. Samozřejmě filozofice poradě poznám, že to je dobro, ale už necháte. Teďka to písmo svaté, to je asi jedný z nejdůležitějších slajdů, které přijdou.
Moc prosím ještě o pár vteřin pozornosti. Toto je Exupery, ne Citadela, a to je dobře vyprávění, to říká tím básnickým jazykem. A dneska by ta myšlenka možná byla taková, že pokud jste na Gimplu a teďka čtete ty básně a ty literáty a úryvky z jejich děl a čítanku a literaturu a tak je to výborné, protože ano, jsme Češi, tak máme jaksi odkaz našich básníků a našich bardů a podobně. Běda, kdybyste nepsali poezii svoji. Kdybychom žili jenom z odkazu předků, a běda, říká Exupery, kdybyste nepsali poezii svoji, tady v té Citadele říká, jako běda tomu národu, který jenom čte básníky, který už má námezní dělníci, který s ním starají o pole a sami mají jemce v klíně, a pak přijde blíží dlouhé kmeny a ty budou jejich bohatství, protože ten národ, aby fungoval, musí psát vlastní poezii. No a teďka ta věc, jo? Tak my jsme jistě generace lidí velkých otců, tím myslím Petra, Pavla, Jakuba a Jana a Judu a všechny ty autory Nového zákona. A písmo svaté obecně bereme velmi vážně, to je dobré a správné a jistě to zní náboženství, že když přijdeme do kostela, to první, co pan farář udělá, je, že řekne, jsme zde shromážděni ve jménu Boží Trojice, jménu Otce i Syna Svatého, ergo, kde se zvané do 3, tam je Bůh uprostřed nich. Proto dál se řekne Pán s vámi například. Bůh je s námi, protože tvoříme církev. Po druhé, to zazní před evangeliem, Pán s námi s tebou, slova svaté evangelia podle Lukáše, nejenom pod způsobou církve, ale rovněž pod způsobou Božího slova přijímáme Krista. Ve stoje posloucháme evangelium, přemýšlíme o tom, lámáme Boží slovo, po službě slova se autenticky setkáváme s Kristem. Katolický teolog řekl, že bratři protestanti na smůženém půdorysu Božího slova se autenticky setkávají s Kristem. Katolíci potom pokračují do preface, úvodu, preface, Pán s vámi i s tebou, z budou srdce máme i Pána, nejenom pod způsobou církve, ale také pod způsobou Božího slova, ale rovněž pod způsobou Eucharistie se setkáváme s Kristem. Takže lámeme Boží slovo, přijímáme Boží slovo, pokud jsem na horách, na vandru a nemám možnost mít na mši svatou, tak přečtěte si nějaké podobenství evangelium u lidech a setkáváte se s Bohem skrze Boží slovo. My jsme v naší partii tady ten problém, který možná znáte, když jste někde na vandru v Ondách a nemáte možnosti do kostela, když to řešili po svém, že si své hodně zavozíme sebou, tak my to máme řešení dobře. No a teďka zdánlivě nesouvisející myšlenka, kniha Moudrosti. Je to zvláštní kniha, která se asi nečte úplně dobře, chvála zpět na moudrost, tak jako OK. Je to knížka, která je psaná řecky, ale když se do toho člověk začte a zná ten kontext, je to fenomenální pokus přetlumočit židovské vnímání světa do řeckého kontextu. Inkulturovat židovské poselství Řeků. To není jenom o tom přeložit z češtiny do angličtiny. To je o tom přeložit celý myšlenkový svět, představu vzniku světa, smyslu světa do řeckého kontextu. Řekové, že osud, všechno je dáno, Oidipus. Židé ne, že mají Izajáš. Člověk se musí porvat. Izajáš se nemohl narodit v Řecku a u Hebrejů se nemohl narodit Sophokles. To jsou to úplně odlišné vesmíry a ta kniha Moudrosti chce přetlumočit řeckým intelektuálům židovský svět. Proč o tom mluví? Protože jistě, že to, co napíšete vy, tak už se nedostane do knih písma svatého z historických a teologických důvodů, ale Duch svatý je stejný a člověk je taky stejný. Co kdybyste měli napsat, tak jak se o to pokoušel autoři knihy Moudrosti, co kdybyste měli se pokusit přetlumočit křesťanství Pražanům? Jak by ta kniha vypadala? Kdybyste měli napsat knihu Moudrosti Pražanům, v co věříte? No? Nebo když Pavel, že čtete ty listy a ano, ono to tak asi bylo, že ti kluci to psali někde prostě na lodí, že přišla zpráva, Korinťaní špatný, Pavel Bůh to napíše ostrý dopis, to zase další zpráva, už je to dobrý, tak Pavel zase napíše pochválný list, jo? Než jde do Říma, tak vám pošle nějaký list a tak,
jaký to bylo, kdybyste měli napsat na závěr toho setkání list Velehradu? A nebo třeba Uhersko Hradišťan, nebo Brňan. Jo? Co je to trest mého života? Co by tě opravdu předat? A nebo ještě jinak, až budete děti, tak až tomu děti bude 18, tak zkuste mu napsat nějaký dopis, ale takový, že ten dopis bude, ten text bude rozjímán, čten, kopírován a ty děti budou o tomto přemýšlet a potom o tom budou přemýšlet třeba i jejich děti a jejich třeba kamarádi. Tohle ty rodiče mi chtěli předat. Tohle je ten trest toho, komu oni věřili, jaké byly jejich životní hodnoty a co by si přáli, abychom tak dělali i my. Zkuste nám se takovýto list, nebo kdybychom měli dneska vymyslet nebo ukázat kritika intelektu z pozice intelektu, kritika moudrosti z pozice moudrosti, kazatel kritika druhého řádu, kritizuje kritiky, převraceče, z moudrosti kritizuje moudré. Jak by to dneska vypadalo? Nebo kdybyste chtěli popsat problém lidského utrpení, jak byste napsali knihu, už to nemusí být kniha, jo, ale jak byste to napsali tak, aby tomu Evropani rozuměli. Nebo Brňané, aby tomu rozuměli. No? Kniha, která by se mohla prodávat v trafikách po nádraží a která by teda řekla, co je to teda křesťanství. Komu teda se nevěří? Jak tady toto mám napsat? Jo? To, že se ty vaše listy a dopisy už nedostanou do Královního písma svatého, to je historická záležitost, ale Duch Svatý je stejný. No? A znovu tomu dodávám tu myšlenku, říkám třeba Přemší svaté, kdyby ten Juda, Pavel a Petr tady najednou se objevili u toho oltáře, jestli by je napadlo, že tito sotva umějící číst a psát rybáři napíšou texty, které obrátí Evropu s nohama. Tak jestli mohli oni, tak vy můžete taky. No. Křesťanství říká, aby člověk s pokorou přijal vlastní velikost, jsme obyčejní lidé pozvání neobyčejným věcem. Špatná zpráva, když je potřeba zachránit svět, tak musíte udělat lidé z tohoto sálu. Nemyslíte si, že udělají děcka z těch jiných sálů. Si to spolu přináší. No, nedá se nic dělat. Tak, poslušnost. Teď ten jungiánský zvláštního textu, nikomu nedávejte jméno otec, nikomu nedávejte jméno učitel. Tak když si to člověk takhle přečte, první, co ho napadne, je to velmi pravděpodobně není problém názvu slovu. Protože když teda vrátím ze školy, jak teda mám říkat tomu chlapíkovi, který mě učí násobilku nebo hostinopis? A jak mám říkat tomu pánovi, že jsem biologickým synem? Přece v tomhle to určitě není. A jedna z těch možností, když jsme vlastně tu myšlenku tady měli, je taková, že ano, v jedné chvíli člověk musí pochopit, že už nemá žádné jiné opce. Že vyjdete z těch slunečníků, těch učitelů, oblíbených farářů, oblíbených kamarádů a najednou jste sami na zřetelně. Nikomu nedávajte jméno otec, kromě jednoho, to je Bůh. No? Ať už nikdo vám neříká, co máte dělat. A nikomu nedávejte jméno učitel. Vyjdete ven z toho slunečníku a říkáte, vám je tak plán. No? Takže teď poslušnost nezajistí spásu. Teď se pomalučku vracíme k té myšlence toho desatera, tak jaké by bylo teda to desatero, nebo nějaká sada nějakých etických nápadů, aby třeba ta republika fungovala. Jak byste to napsali? Desatero je zvláštní. Na rozdíl od českého práva, to není jenom to, co se nesmí dělat nebo smí dělat. Ale desatero je hlouběji, dokonce vám dává návod, pozor na to, na co myslíš. Nebudeš závidět. České právo vůbec nezná. Nesmí se závidět. No, desatero takhle zná. Nepožádáš manželky, ani požádáš statku i jeho. No a teďka jsou poslušnosti. A to je jeden geniální, třeba super, geniální výklad a musíme se vrátit do knihy Genesis. No, všichni známe příběh o té utopii, aspoň to známe. A když ten příběh začíná, tak Noé dostává nejvyšší vyznamenání starého zákona. Ani Abraham, ani Mojžíš, nikdo takhle na začátku příběhu nejsou chváleni. No je spravedlivý, bezúhonný, chodil s Bohem. Wow. A když
když ten příběh skončí, tak Noé už sedí v vinici, už jsme dávali po potopě, 9. kapitola, napil se vína, opije se, usne nahý, synové teda se rozpaky, jdou pospátku a přiklí ho nějakou houmí, aby zakryli otcovu nahotu. A my se musíme ptát, jak je možné, že někdo, kdo začal takhle vysoko, padl takhle dolů. Tak zase jeden z možných výkladů říká, no jasně, a tak kdybychom my viděli to, co viděl Noé, skálu světa, no tak asi jako to, že Noé se napil, to asi jako vysvětlitelný, ne? Tak to musí být nějak jako zajímavé, než to celý vidíte. Ale jistě ten příběh ještě má jiné vysvětlení. Co se teda vlastně mezi tím stalo, co bylo špatně, že muž, který dostal takové vyznamenání, padá takhle dolů. To je velmi zajímavý. Šalamón taky. Šalamón si vybírá moudrost, protože to je kritika moudrosti, který se moudrosti a pak má tisíc kněžen a 300 nějakých žen, 1000 prostitutek a dopadá jako zbytě. Brilantní moudrost vypadá úplně nebrilantně stupidně. Co se tam vlastně mezi tím stalo? No, kde to kažíme. No a teďka, tak jdeme teda. Tak kdybychom si četli ten příběh, tak to začíná tím, že Hospodin Bůh oznamuje Noému, že teda zničí lidstvo, zničí zvířata, ptáky a tak. A potom říká Noémovi, co má udělat. Že se tam postavit archu, je velmi přesný a zdlouhavý popis, kolik tam má těch pater a jak to má vypadat, světlíky a po jednom páru, po 7 párech. 4krát v tom příběhu čteme, Noé učinil všechno přesně, jak Hospodin Bůh přikázal. 4krát je tahle věta tam padne slovo o slova, Noé učinil všechno, jak Hospodin Bůh přikázal. Potom nastane potopa, ta je schopnutá za 2-3 věty, prší, všichni umřeli, a potom ten text se zase zpomaluje úplně k nesnesení. Pak Noé teda vyjde a teďka se rozhlíží a tak pustí hlubici, to se úplně ornitologický, pak pustí krkavce, ten se vrací, pak přijde hlubici, zase nese tu snítku, televize Noé, Lobika se udělal hlubice míru, pak znovu hlubici, ta už se nevrátí a Noé nic. A Midraš, tady tu nervozitu komentuje tím, že říká, přátelé, jestli je svět zničen, nemusíte čekat na speciální boží výzvu, máte se kterou rozbít stěnu archy a svět spravit. A to nepotřebujete speciální boží povolání. No a teďka ta otázka, zavzpomínejme, co řekl Noé, když mu Hospodin Bůh řekl, že chce zničit celé lidstvo. Co řekl Noé, když mu Hospodin Bůh řekl, že chce zničit všechna zvířata? Co řekl Noé, když mu Hospodin Bůh řekl, že zničí všechny ptáky? Odpověď? Nic. Noé neřekne v tom příběhu jedno jediné slovo. Noé je poslušný, ale poslušnost zřejmě není celý příběh. Víra je víc než poslušnost, je to taková tvoří. No? A jiný příklad, člověk, který zachraňuje sám sebe, ale nestará se o záchranu ostatních, ani sám sebe nezachrání. No, končí opilí a s velkou ostudou. No. Tedy ano, po nás chce, abychom byli dospělí, abychom plnili jeho vůli, ale ještě chce něco jiného a většího. A to je odpovědnost. Teďka zase to je určitý jenom pohled na starý zákon. Můžete si z toho úplně klidně dělat zpovědní zrcadlo, než budete ve zpovědi. Říká se, že Abraham je od obratu. Že když čteme tu první kapitolu, tam jsou 4 odpovědnosti, responsibility, responsibility, odpovědní schopnost, odpovídání na ukrajinské perspektivě Bohu. A první je odpovědnost vůči sobě. A to vidíme u Adama, který říká, já za to nemůžu. Žena, kterou ty jsi mi dala, ta mi dala ovoce z tom poznání a já jsem pojedl. Znám to ten příklad. Já za to nemůžu, vlastně za všechno může žena. Kdybychom zavzpomínali, tak žena nebyla o tom, že Hospodin Bůh mu říkal, co smí a co nesmí jíst. Žena ještě neexistovala, pravda? Proto potom Hospodin Bůh zesílá hluboký spánek a tak, takže žena k tomu se slyšela. A nebo říká Adam, Bože, za to můžeš ty. Žena, kterou ty jsi mi dal, kdyby nebyl tebe, Bože, tak já to vím, žena, já to Ostatní odpovědnost vůči sobě. Druhá odpovědnost je Kain. Kain dávno předtím, než přijde desatel, přijde až více Exodus, velmi dobře vidí, že zabít bratra je špatně. Na to nepotřebujete 10 desatel.
Prostě tohle je nějak jaksi tkaninu vesmíru, nebudeme to říct. A Bůh taky říká Kainovi, prolitá krev tvého bratra křičí ke mně ze země. Kain se musí naučit, že existuje etický rozdíl mezi Bohu a svým. Kdyby opravdu o nic nešlo, kde je ten bratr Abel, tak Kain by pokročil rovně, že ho snad zabil. A takhle to není. Kain říká, co pak jsem strážcem svého bratra. Takže druhá odpovědnost vůči druhému člověku. Pak přijde Noé. Odpovědnost vůči kolektivu. Dneska bychom klidně tam mohli dát třeba odpovědnost za životní prostředí v okolí vaší farnosti. Odpovědnost za komunitu lidí, které mám kolem sebe, za bezdomovce nebo taky takové záležitosti. Kolektivní odpovědnost, no a pak je ta ontologická odpovědnost vůči Bohu, a to je babylonská věž. Kdy jako bychom dali tady na ten velehrad ten skalní poklop na ty síry a můžeme si tady dělat, co chceme, a samozřejmě i hodně dobrá mezi tím děláme, ale bez Boha. To tady říká ďábel Ježíši Kristu, všechno ti dám. Klidně si tady dělají svoji dobro, nasyť chudé, hladové a tak, ale kladně se budeš mě. Tohle všechno ti dám. Není to pravda. A Abraham je bod obratu. Proč? Protože Abraham, když začíná jeho příběh, tak Hospodin mu říká, vidí ze svého města Uru Chaldejského, kde za něj ti ukážu. A Abraham jde. Potom za druhé mu nepřátelé zatknou jeho prasinovce Lóta, vezmou ho do zajetí. Abraham se neptá po boží vůli, nemodlí se a neptá se, co by měl nebo neměl dělat v životě, vytáhne a Lóta osvobodí, protože Abraham ví na rozdíl od Kaina, že je strážcem svého bratra. To máme tady, ten text, pro zajímavost, a pak ten známý text, který začíná vlastně úplně stejně, nebo velmi podobně, jako příběh podoby. Hospodin Bůh říká Abrahamovi, v Sodomě se rozmnožil hřích, tak já to Sodomu zamáznu. A Abrahamovi to může být jedno. To nejsou příbuzní, to jsou tam nějací pohané, až to navíc jako velmi hříšní. Ale Abraham ví, že na rozdíl od Noého, že má odpovědnost. Abraham okamžitě se pokouší o nemožné, začíná vyjednávání. Abraham říká, ale třeba je tam těch 50 spravedlivých, 45, 30, 20, 10 a tak. Jo. Krásný text teologický, který nám taky jako říká, funguje modlitba. Kdy Hospodin Bůh, to říkal všeho míra, naslouchá argumentům člověka, tvora, a mění podle nich svoji všemohoucí vůli. Proti modlitbě milujícího člověka je všemohoucí Bůh bezmocný. Talmud, Bůh řídí svět a svatí, v tom překážení, svatí, Bůh dává rozkazy a svět si je mění. Proti modlitbě všemohoucího, proti modlitbě milujícího člověka všemohoucí Bůh bezmocný. Bůh má nějaké plány, ale najednou poslouchá, co mu řekne Abraham. Kdybyste o této myšlence pochybovali, tak v Exodu je potom ten geniální text, který tak jako vždycky trochu zapadne. Mojžíš s Hospodinem jdou z hory Sinaj a Mojžíš má vždycky desatera, ale hrozný věci se dějí. Dole hudba, křik, tanec, zlaté tele a Hospodin Bůh trpce říká, tak se podívejte, já jsem nebyl moc toho nad přežným ramenem, Rákosové moře, stály vody po pravici, po levici, manu se mi dalo, křepelky se mi dalo, co ještě chtěli, vodu ze skály, první lehká zkouška, takhle to dopadlo. Teď mě nech, Mojžíš, já je zničím, ale z tebe udělám velký národ. A Mojžíš to Bohu nedovolil. Dovol, Mojžíš, já je zničím, z tebe udělám velký národ. Hospodin Bůh, ze všeho míra, prosí člověka o dovolení, člověk dovolení nedává, Hospodin Bůh prosí. Takže tady má Abraham pod obratu. Abraham není mocný prorok, nevede grandiózní bitvy, jako David třeba. Není to geniální stratég, neudělá žádné zázraky, ale proto je muž víry. No a ontologická odpovědnost je jasná, vezmi svého syna, svého jediného syna, kterého miluješ, Izáka, běž do země Moria a tam obětuj na hoře proti plány. Takže Bůh dává rozkazy a světec je ruší pravý Talmud a jinak se dozvíme taky teda, co
modlitba. Příběh Noé Abrahama, tady je kamarád Vašek Toulec na Salares v Bolívii. A my to takhle příběh, že to je taková látka, co chcete. Teďka bude jeden příběh, který nemusíte rozšířit. Jestli jste absolvovali nějaké takové ty přednášky, jak správně dělat prezentaci, tak a já vám to převyprávím. Je tam zase příběh příběhu a já to jenom řeknu, ale je to geniální, moudrý a možná to známe příběh. V mnoha mutacích koluje po světě. Tu vidíš, že tam někde nějaké vesničce, možná v Polsku, na Ukrajině, možná tam někde v Krakově, nevíme, pastouška chudá a má sen. Daleko na západě je město, v tom místě je most a pod tím mostem je zakopaný poklad. Tak on se jmenuje Ejcik Feitl, tak se probudí a říká se, ten sen je sen a nějak nic. Druhou noc ten týž sen. Na západě město, most, pod mostem poklad a hlas mi říká, tak se zvedni a běž. Tak on zase se poklepal nic. Třetí noc stejný sen. Zase město, most, poklad a hlas mi říká, ty jsi ještě tady. A tak se to uděří, myslím, tak jsem chudý Ejcik Feitl, co můžu ztratit. Stejně peníze nevydělám, tak se vypraví a jde na západ a dostane se do Prahy. A opravdu město jako ze sna, Karlův most, přesně ten ze sna, a tak tam obejduje kolem toho, tam to místo, kde měl víc zakopaný ten poklad, a protože je prostý, tak tam si chodí doprava doleva, protože most dají vojáci a ještě vojáci si to teda všimnou a zatrvou pro špionáž. No tak vyslýchají a nemá nic lepšího, než žít řekne pravdu. A ten voják, který ho vyslýchá, se velmi rozsvědká a říká, ty jsi opravdu jako naivní, prostý, hloupý žid, protože poslední, co se stalo mně, měl jsem sen, byla tam nějaká chudá pastouška, někde na východě, možná v Polsku, a v té pastoušce byla pec a pod tou pecí byl zakopán poklad. A ten žid, kterému to patřilo, se jmenoval Ejcik Feitl. No jo, ale v Polsku je polovina židů Ejcik a druhá polovina má příjmení Feitl. Tak nic, tak jsem šel spát, protože jsem racionální člověk. Druhou noc stejný sen, tak jsem se tomu vysmál. Třetí noc stejný sen. No já nemůžu přece jako intelektuál věřit snům. Ejcik už na nic nečeká, vrátí se domů, jak to končí, už nemusím dopovídat, kope pod pecí, najde poklad. V příběhu, abych pochopil, jaké mám bohatství doma, tak musím jít ven a musím se k tomu vrátit. Abych pochopil, jaké bohatství mě čeká, tak když čteme tady ty žalmy, nebo slyšíme říši svaté, tomu člověk moc nerozumí. Když žalmista říká desatero, to je dražší, sladší na šťávu spástu, člověk řekne tak jako OK, tak kdybychom třeba tohle neřekli o právním systému České republiky, že je sladší na šťávu spástu, ale ten biblický autor to takto řekne. Proč? Protože najednou, když člověk vrátí, tak pochopíte, že ten poklad je doma pod pecí. Znovu obejdu desatero, ale už ne tak, že farář bouchl do stolu a řekl, takhle musíš se chovat. Protože najednou si člověk uvědomí, že ano, tohle jsou mantinely pro to, abych žil dobrý život. Jaký intelektuálové my na západě, já taky poslední věc, kterou udělám, si přečtu návod, koupím si pračku, nevím, kam na ten prášek, padlo to prádlo, ještě vodu nějakou asi ne, přidám k různý koukou, třesu s tím a tak, a pořád nic, a jsem úplně zoufalý, tak si přečtu návod. A metafora, možná tohle je situace z západního člověka Evropana, kopu do toho svého života, třesu s tím, pořád se to ne povést ten život, no tak se říká, no tak se aspoň teda přečti návod. Ale protože to desatero najednou mě vytrskne uvnitř nitra, že nejenom pochopím, že to zlato mám zakopané doma pod pecí, na to musím přijít až v té Praze. No, možná biblicky ten marnotratný syn pochopil, co ztratil, teprve uprostřed Pána prasa. No, vrátit se můžu, když předtím odejdu. Být jako poutník, nebo jako ten marnotratný syn. Tak jsme křesťané, kromě desatera, tady máme ty dvě přikázání lásky a Augustin to říká výrokem, který je mnohonásobně zneužíván a zprofanován. To miluj a dělej, co chceš.
A Benedikt vlastně říká úplně to samé a Benedikt to takhle říká svým mnichům, taky se s obrovskou smělostí, když se všichni ptáme v modlitbě na Boží vůli. Co teda Bůh chce, abych dělal se svým životem. Nic ani školeče, nebo zmáš. Jaká je Boží vůle? Koho to Bůh připravil od stvoření světa? Mám jít na tohle vysokou nebo na jinou vysokou? Benedikt říká, ta nejvnitřnější Boží vůle člověče je chci, co chceš ty. Takhle ti věřím, člověče. A řešení, jestli mám A nebo B, tak přemýšlím, co tě víc přivede k Bohu. Jestli to bude B, tak bude B. Jestli A, bude A. Miluj a dělej, co chceš. Dělej, co chceš. Ale miluj a dělej, co chceš. No, co ti víc přivede k Bohu. Toto je ta nejvnitřnější Boží. Dobrý, jo? Tak já ostatní, teďka trošičku, to můžeme tady přeskočit ty lékaři a tak. Myšlenka, která je prostá, gymnaziální, z bezpečnostních důvodů, ještě opakuji, východ je samozřejmě vesmír, náboženství, to je obrovské oměrstvo, ale ta jedna myšlenka tak tam jako je, že tady ten guru, ale když míněno ne pejorativně, duchovní nějaký učitel, mystik, vůdce, takhle vezme toho žáka za linec a takhle ho vytáhne nahoru. A učí ho všechno, co sám umí. A ten žák poslouchá, nechá se vést tak. A Západ vždycky byl k tomu skeptický. Říká, že ten guru se míří. Třeba nechtěl. No, Západ vždycky řekne, že až umřu, tak budu stát nahý před Bohem, po levici budu mít nejposlednějšího bezdomovce a vpravo budu mít nejmocnějšího krále. My všichni takhle budeme stát před Bohem a nepomůže mi odkaz na moje oblíbené rodiče, oblíbené vůdce ve skautu, oblíbené faráře, oblíbené učitele. Já sám se budu zodpovídat za trajektorii svého života, ergo neexistuje na západě termín duchovní vůdcovství. Francouzi říkají akompanitéry, ten duchovní doprovázeč. Ten, kdo jde tu z cesty ten, který mě může dát mantinely. Ty mantinely jsou důležité a to byly ty 20 dáty, které jsem přeskočil. Aristoteles to říká krásně. Každá tenistka má svého trenéra. No? Každý lékař, když onemocní, tak přece jen konzultuje. Přestože hokejisté, fotbalisté, tenisté asi ví, co mají dělat, nebo atleti určitě ví, co mají dělat. Ale potřebuje toho trenéra a to možná znáte, jsou takové jednoduché věci, že 313 na Konstantináva cítí svobodu a tvrdé jádro prchá na poušť, protože křesťanství stává státní náboženství, spousta kariéristů se nechá popřít, je velmi snadno představitelné, protože křesťanství predikáví kariéře a hardcore který na poušť. Takové se jako utkat z ďábla na jejich vlastní hřišti, bouchají a prostou a říkají, tak už nemáme prostor, kdybychom tam jako umírali, tak krademe na pouště, jako se to vyříkat, jako se zlými mocnostmi. A velmi rychle tihle poustevníci, to je právě ta hledato anatomína a tak, pochopili, že musí založit klášter. A vstoupíme na té Cassino 529 Benedikt, protože pochopili, že když žijeme na té poušti sami a modlíme se a posudíme se, tak se stáváme lehce neřízenými střelami. Že mniši najednou potřebovali žít v komunitě, aby si třeba 2 a 2 dávali zrcadlo, aby si dávali zpětnou vazbu, no, aby nějak neudávali a podobně. Takže konečné rozhodnutí je ale vždycky na člověka. Tak, papež František není ztratí svatosti a tak. Myšlenka, možná říkal loni, ale myšlenka mi přijde natolik důrazná, že zopakuji. Každý z nás máme jistě představy o své svatosti, tak já určitě máme, tak si představit, kdyby ten Marek Vácha, jak by byl opravdu, kdyby byl fakt jako svatý, nebo byl jako dobrý, nebo byl dobrý, jako farář a prostě tragická postava, která tady je s tím mikrofonem, prostě jako karikatura toho, jaký bych mohl být. Ale tato myšlenka říká se, že je špatná, že je milná. Proč? Říkal, když si dal v Sefon, jeden mnich, mě říkal, když to tak není. Bůh zakladl velmi tiše, jednou, 2krát, už ne. To není otázka spásy nebo završení. To je otázka, když to slyšíš a jestli otevřeš dveře. Otevřeš dveře a když třeba nemáš půl, nenajdeš půl. Děláš nějaké třeba to určitě rozhodnutí, ale pak se ukáže jako zásadní. Jenomže tím to neskončí.
vejdeš do nějakého prostoru a zase tiché zaklepávání jednou, dvakrát, už ne. Otázka spásy nebo založení. Vstoupíš. A pak to jde dál a dál a dál a nakonec ta postava je úplně jiná. To Petr nebo Juda, nebo zase já, nebo Pavel může mít spoustu představ o tom, jak by to bylo, kdyby byli svatí, ale to, že napíšou texty, které promění Evropu, to je nemohlo napadnout jako ani ve snu. No, ta finální podoba té svatosti je naprosto mimo naši představivost. Tak, jedno o církvi, není malých rolí, všichni jsme spojeni a ano, budete dělat dobré projekty, pod kterými bude do mravoru vytesáno vaše jméno. Takhle to je. S pokorou, že nikdy nevíte, která babička z povlasu se vás modlí a kteří lidi tam někde z domova důchodců se za vás pravidelně modlí růženec. Jak občas vám to takhle řeknou třeba lidi v nějakých přednáškách. Takže jsme herci nejvyšší světa. Tak, mělo by se, pojďme, já už to tady přeskočím. No, dobrý. Já jsem minulý týdně na tom Facebooku. Jsou takový ty vedoucí skupiny, které tam se zabývají církví a já to chápu, že to je potřeba, oni říkají, no, nastavujeme zrcadlo zpětnou vazbu děláme a tak je to hrozný, že to ta pandémie byl nařízení 15 lidí na jednom místě, těch biskupů tam bylo 20. To je absolutně přes čas, prostě to není možné tady to je strašně špatný příklad a co si církev pomyslí a tak. A takový to máte to a já bych jako fakt chtěl, abyste napsali na písně lásky. Já bych jako fakt chtěl, abyste napsali kazatel. Když máte ty kameny, tak nestavujte ty kazačí chlívky a prostě no? Ne, že by to bylo špatně a tak, ale no, tak dobrý, no. Kdybych měl být v církvi navzdory v církvi, tak první, koho bych z té církve vyhodil, by byl já sám. Já jsem v církvi navzdory tomu, že jsem já sám a to není nějaká pokora nebo pomoc, prostě to je konstatování průběhu života. Jsem v církvi navzdory tomu, že tam jsem sám a někdy ateisti tak říkají, jak se podívíte na ty katolíky, jak sami nedodržují to desatero, ne? A tak je hrozný. Ten postřeh je hluboce pravdivý. Stojí za to se zúčastnit mše svaté, aspoň prvních 5 minut, protože kromě toho, že pan farář dělá kříž a řekne to Pán s vámi, tak potom si představuji, že pan farář nám přinese obrovská ty velká zrcadla a tiše před každého z vás to zrcadlo postaví. A následuje zbožná modlitba, která pro někoho je zbožná modlitba a pro někoho konstatování průběhu života. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často řeším myšlením, slovy i skutky a nekonám, co mám konat. Jsme přesto zhromáždění, protože máme problémy s desatérem, protože nežijeme podle desatera. Technicky za to, kdybych žil podle desatera po spravedlivý, tak nemusím chodit do kostela. Křesťan teda není slušný člověk, já jsem slušný člověk, já jsem to nezvedl. Tak, a teďka, co je potřeba, to tady ještě překlikám, moc doporučuji, já jsem to objevil až teď, 2011, Fabrice Adjadž, jak to tak bývá, nejlepší váhy nejsou přeloženy do češtiny, Le Foi de Démon, víra démonů, velmi vtipný, dostal to nějakou cenu, tak je velmi hluboký a to jistě poznáte 1 Korinťanům 13, čteme na všech svatbách, krásné svadební čtení, možná jeden z nejlepších textů o lásce, kde byl napsán. A tak Fabrice říká taky, takže když se na mě podíváte, tak já můžu mluvit spoustou jazyků, to se dneska ceníme, anglicky třeba, tak, francouzsky. A dokonce i spoustu andělských jazyků, tak to si dnes ještě víc, ne? Tak to jste mě měli obdivovat. A můžu mít dár prorokování. To je dobrý, ne? To je obrovské charisma. A můžu dokonce mít dar, že rozumím všem tajemství. To už bych se prosadil, ne? To bych pomohl napsat nějakou knižku nebo tak. Obsáhnout všechno poznání. Mít víru v nejvyšší míře, takže budu přenášet hory. Přece to musí být dobrý člověk. Když mám víru v nejvyšší míře, takže i hory bude přenášet a dokonce eticky rozdá všechno, co má. A dokonce
pro druhého do ohně skočí. A James tady si neodpouští ironický šlek a říká, to pro ty ďábly je prostě to pochopitelně, tam jsou doma. Takže jo, vlastně tady máme vykresleného člověka, který má spoustu vlastností, které si ceníme, intelektuální, víru má, dar prorokování, ale k ničemu mi to není, pokud nemám lásku. Takže kdybych lásky neměl, se takhle čte. Tak Hesychastu už radši necháme být, protože to už je moc too much, jo? Tak bych dal na Facebook, tak mě zabijou to, jo? Získáš pravé poznání, nikdy nebudeš moci nikoho odsuzovat, i když ho uvidí, že právě smrtelně hřeší. Hned si řekneš, můj Krista, nedostal toho milost, to řeší. Já to chápu, samozřejmě, že já nechci vyvolat nějakou polemiku, to chraň pán, jo? Tak, vůbec opravdu. Tak, no teď už se chýlíme vlastně ještě neúplně k závěru, ale ještě potom bude ta evangelizace, tak, ale to, myslím si, že je důležité. Tak dobře, tak teď jsem teda dospělý, zbudovaný a už teda máte možná první odstavce vaší knihy Kazatel nebo listů o občanu, který právě už chce chystáte zasmolit. Tak teďka, jak teda, když jsem teda ten dospělý člověk, tak jak se teda mám modlit? To je důležité. No tak jeden slide tomu dáme, kdy, ano, když ráno po večer se modlím o přemýšlení v kostele v přímluvách, máme ty přímluvy a protože nejsme andělé, tak je logické, že předstupují před Boha s celým svým domem. To známe všichni, modlím se za všechny lidi, které nosím v srdci, před Pánem za zákonníky, táborové vedoucí, za školu lásky moje a etc. A přímluvám samozřejmě za trpící, za farnost, za svět, tak jak to znáte. Jistě ne, protože by třeba museli upozornit Pána Boha na to, že teďka je problém v Afganistánu, to jistě všemohoucí Bůh ví, ale znovu otevřu dveře, Bůh vstoupí a začne činit. Neotevřu dveře, velmi stvořilé Pánu zůstane venku. Tím to ovšem nekončí. Jo, není to tak, že přímluvy skončí a tak jako doby chodíme za hlavu a obětní dary a tak. Modlitba pokračuje a konečným produktem modlitby, to jsou teďka dva texty, zase trapisti, by bylo přehnané, že se na tomhle dělají svoji teologii modlitby, ale berou ty texty vážně, říkají, tady to máte, proč se modlím, i vy třeba, že jste zlí, které vlastně ten dobré dary, oč spíše váš nebeský Otec dá Ducha Svatého těm, kdo ho prosí. Tedy konečným produktem modlitby je Duch Svatý a až půjdete k svatému přijímání, tak člověku normálně dochází, že Bůh nedává něco, ale se. Že Bůh nechce zvýšit stav mého konta, nebo nechce, abych udělal zkoušku, ale že Bůh dává se. Tedy konečným produktem modlitby je Duch Svatý. A do toho ještě ten šlech svatého Jakuba, prosíte, jak se dostáváte, protože prosíte špatně, a trapisti říkají, připustíme, že něco jako špatná modlitba vůbec existuje. Že modlitba, že to je skills, je to něco, co se dá naučit. Že to je určitý druh umění, které spoustu názorů je to takové přece není dítě, když se modlí, miluje své rodiče, nemusí to učit. Ale třeba to taky, ale přece jenom. No. Tak, no a dva příklady přímluvé modlitby, kdy teď fakt jako nechci být vtipný, ale opravdu jako někdy velmi rád budu poradil, co máme dělat a myslím si, že bych poradil velmi dobře. Docela jako vím, co by se mělo stát. Toto je od Jana od Kříže. Říká, máme tady dva příklady. První je Kána Galilejská. Zase krásný příklad modlitby, jsme tady byli už toho Abrahama, tak Maria říká, nemají vína. Ježíš odpovídá, ale ještě, já jsem ještě nechtěl jako vystoupit veřejně, ještě přišla moje rodina. Jo, teď ještě ne. Ženo, to ženo potom slyšíme pod křížem, ženo, to je tvůj syn, Ježíš zareagoval Marii. A Maria neříká Ježíšovi to, co bych asi řekl já, svatba 20, kdyby došlo víno, tak možná bys mohl zkusit třeba učit někde, nebo za poštou, byste mohli někde koupit rychle, nebo nějak vyřešit tu situaci. A Maria říká, nemají víno. Neříká, ale ještě nechci vystoupit. A pak
dostaneme věc, která je mimo fantazii přítomní. To je absolutně mimo představivost toho, co by se mohlo stát. 600 litrů vody ve víno, to si jistě ani Maria nepředstavila. Zase o stroj teologie, Jan má 7 zázraků, svatovkány, až přišel Lazara. Bůh přichází na tento svět, nikoli jako ten soudce, policista, ale přichází do událostí svatby. Kontrolní otázka si zkuste představit a prorozívat, co se dělo poté. Jestli Pán Ježíš tady se pokusil do našich modlil se, anebo jestli teda začal tančit postola. 600 litrů vína. No, co se dělo? Žrout a pianína, příklad celníků a říšníků. A druhá věc, z lékařského prostředí, Marie a Marta jsou v Betánii, Lazar umírá a vzkaz, který bych poslal já, je Ježíš, jsi slavný rabín, Lazar umírá, možná by se mohl přirovit, aby ho tam vzali třeba královské nebo aspoň poslat nějakého slavného lékaře, aby se podíval nebo prohlédl, nebo by to šlo nějak třeba obětí, nebo tak. A Marie a Marta říkají, Pane, ten, kterého miluješ, je nemocný. Neradí, co se má stát, konstatují a znovu přijde tady kopa, kterou známe velmi dobře, stanou se věci, které jsou nepředpověditelné, nepredikovatelné lidskou fantazí nebo rozumem, nastanou věci, které budou mít svůj smysl, ale na které člověk třeba nepřijde. Takže jenom ty příklad toho, jak by mohla vypadat ta modlitba. Tak, pojďme rychle dál a než přijde poslední myšlenka této přednášky, tak ještě toto tady chci říct, ale jsem se moc nehodil té přednášky, ale chci to říct, že když se uvidíme příště, třeba už nikdy. Sedím v Ivančicích u kamaráda Patrika a sedí tam kamarád Roman Frič, která jsem byla napsat asi před 40 lety. Byli jsme spolu v semináře, potom byl 19 let v Kartuziánu Marie v Německu. A já jsem říkal, tak Romane, kdybych měl říct jednu větu, tak co mě řekneš jako message? A Roman říká, já jsem pochopil, že těm, kdo milují Boha, všechno napomáhá dobré. A to je z 8. kapitoly Římanům, věta, kterou jsem četl tak asi 10 000krát v životě, ale potřebujete to slyšet od tohoto člověka, který to má, Roman říká, vtipem, ano, stejně jako Jung, já nevěřím v Boha, já vím. A říká mi, pochopil jsem, že těm, kdo milují Boha, všechno napomáhá dobré. Tak já začal šlapovat do toho musíme auta, říkal jsem si, opravdu je to všechny jako finance, opravdu je to všechny ty slečny a opravdu to, že všechno, co zažijí, tak mě pomáhá dobré. Tak to je, těm, kdo milují Boha, všechno napomáhá dobré. Tak začnete to zkoumat a hledejte nejprve Boží království a jeho spásu a všechno vám bude přidat. Všechno vám bude přidat. Pavel o nic nemějte starosti. To je absolut. O nic. Ne o většinu věcí, nemějte starosti o zítřeka. O nic nemějte starosti. Tak, poslední věc. Jděte do celého světa. Jana Pavla už můžeme nechat. On 1990 předpovídá nové jaro církve a teď je kolem toho zase spousta teologie, farnost udržovací, farnost misijní a takový. A jednou se v katolickém týdenníku mě ptali, co teda udělat pro ty lidi zvenku, ne? Jak postavit ty mosty, ne? K té třeba ateistické mládeži a tak. A já jsem tam odpověděl, myslím, že to vzal vtipně, že mosty není potřeba stavět, protože lidé se prodí ze všech stran. No, že takhle to nějak je, že já si fakt myslím, že podmínkou evangelizace je především nezavazet. Že už se po nás v určitém minimalismu ani nežádá, abychom do celého světa, ale spíš, abychom nezavazeli. Tady mám graf, který rád ukazuji, do Santiaga šlo do 1900 asi 90 či kolik registrovaných poutníků, méně než 100. 1990 bylo v Santiagu na Kamínu registrovaných 4918, méně než 5000 registrovaných poutníků.
boom v roce 2005 v té ateistické Evropě, to bylo 93 000 a nějaké drobné, 924, o rok později už to bylo přes 100 000, každým dalším rokem těch poutníků bylo víc a poslední údaj, který jsem stál ještě před covidem, 2019, 347 000 registrovaných poutníků. A teď mi řekněte, čím to je. Pořád slyším, Evropa je ateistická, tak všechno. A najednou všichni jdou kamínem. Jasně, Paulo Coelho to napsal knížku. Samozřejmě každý, kdo šel kamínem, tak on taky napsal knížku. Vlastně to dělal přednášku. No, ale přece, no, v té tabulce Španěláci tam mají ty tabulky, že dělají, tak buď to jsou důvody religioso, tak to je dobrý, nebo religioso i otros, a nebo to jsou ty otros. A nejzajímavější jsou ty otros, ty jiné důvody. A to jsou manažeři, kteří si jdou čistit hlavu. Lidi po rozvodu, si prostě to jdou nějak v sobě ujasnit. Nebo po rozvodu ze slečnou. Nebo nevím, no. A to je nejzajímavější svět. Mně to připadá, že prostě Evropa, že to jsou migrující stáda. To jsou stáda, které cítí vodu. Je to, jdete přírodou, ale končíte v kostele a v tom kostele je studná života. Vůbec nevím, proč tam jdou, úplně indiánsky, ale jdou. Protože chtějí, protože musí, protože si chtějí třeba modlit, nebo si chtějí v sobě udělat pořádek, poličit hlavu, ale jdou směrem ke kostelu. Jeden kamarád, vtipná historka, mě sraz, protože s tím časem je to tak jsme si dali sraz pro mě jedný v noci, byl dobrý, a jsem se na mě ateisti, ale taky ateista. A tak mě říká, brečel, říká, tak já jsem ateista, byl jsem na vantule sám, na bivaku a v noci jsem se probudil, 2 hodiny jsem se modlil, pak jsem zase usnul, pak jsem se ráno probudil, protože jsem vůbec nevěděl, že jsem teda křesťan, nejsem. No, jako by už pro mě to byl vzkaz, že už ani prostě nemusíme volat, my už opravdu volal to kamení a že evangelizace je cosi důležité. No a teďka trošku přednáhám evangelizace, tak znáte ty partíčky těch pouličních muzikářů, kteří takhle zpívají, anebo rapper, který rapuje, Pán Ježíš a tak. A já si myslím, že to je přece ještě jako jinak. Jo? Že to není nábor nováčků, jo? A někdy to tak se mi zdá, že máme co, jo? Když je nábor nováčků, nevím, do světského týmu, nebo založit do sportovní oddíl, třeba rugby, tak uděláte letáčky, plakátky, máme tady oddíl, vezmeme ty chlapce, nabízíme kamarádství, sport a tak, a to je super, jo? Nebo tak politické strany, ty nábory, pojďte k nám, máme takový program, podíváte se, vstoupíte. A ano, někdy to taky i s křesťanstvím, nabízíme spoustu věcí. Jako mě křesťanství dalo třeba obrovský dobrou partu kamarádů, no, kteří jsou celoživotní přátelé, farní společenství, které jaksi funguje. Já vím, že se říká, bratři a sestry, mnoho přátel málo, ale já mám opravdu spoustu jako výborných přátel, celoživotní. No, pak vám to taky dá smysluplné využití času, třeba starost o přírodu v okolí farnosti. Nějaká aspoň poloorganizovanou. Jestli chcete pomoci nahajit po zemětřesení, jo, ta farnost to nějak prostě zajistí. Spoustu obcí uspořádá třeba nějakou pouť nebo nějakou atrakci pro lidi, pro občany. To je výborný. No? A jistě, že to nabízí ta organizace, jestli byste řekli, že církev je organismus. A taky teda takhle otevíráme okna, někdo přijde, někdo nepřijde. A nebo někdo je třeba zklamán z meditací na žíněnce nebo z kurzu jógy a pořád ještě nemáte vnitřní klid a ani ty ČSS vám mu nepomohli, tak jo, ta redaktorka v televizi se ptá, co vám dává vaše víra? Jako ve smyslu, že třeba by to mohlo někomu pomoct, že třeba nějakého rozbitý, tak třeba by jo, někdy to observátor takhle je, že přijdou lidi, jo, kteří zkoušeli buddhismus a karty zkoušeli a tak, a ještě chtějí jít do sebe, tak jsme si celou společně. A co vám dává vaše víra? Jako s tím, že by třeba to mohlo být dobrý, to křesťanství, než se budete modlit a najdete vnitřní klika a takové. A určitě ano, ale není to, evangelizace prostě není získávání oponentů. Není to získávání nováčků v tom smyslu, že v něčem žijeme a zháníme předplatitele. Zdá se mi, že evangelizace je
položení pár oblázků kolem pramínku v Bátě, nic víc. No, všichni to v sobě máme. Augustin říká, to znáte, ten nejslavnější citát z vyznání, pozdě jsem tě miloval, kráso, tak stará a přece tak nová. Ty jsi byl uvnitř a já venku. A tam jsem tě hledal. No. Augustin hledá Boha všude, ale pochopí, že to, co píše Pavel na tomhle slajdu, pak neví, že jste chrám Ducha Svatého a že ve vás sídlí Bůh. Tedy, když jsem chrámem Ducha Svatého a že ve mně sídlí Bůh, marnotratný syn, tu šel do sebe. A řekl si, jak mnoho námětů mého otce, v tomto mého otce má nabitý problém, který nebyl, tu šel do sebe. Terezie z Avily, když říká, co je to duchovní život, říká, jo, to je chutný, říká ten skleněný hrad, tu citadelu inferiér a teď bych chtěl strašně vstoupit, ale venku jsou ty zvířátka, špinavá, hadi a ještě ne, nechoď tam, nemá se vůbec tak a pokud někdy nevstoupí, a někdy vstoupí, dostane se do první komnaty, předá do druhé a v té 7. komnatě se potká s Bohem, s tím, že skleněný hrad vnitru, vnitřní citadela je duše člověka. Evangelizace není to, že přinášíme, nesem vám noviny a pojďte k nám. Evangelizace to je připomenutí člověku, kým je. Nic víc. Je to připomenutí toho, že to máš člověče v sobě. Není to tak, že já, který vím, něco říkám člověku, který není na cestě. Tak zdá se mi, že dneska je to víc než jindy tady toto potřeba, protože evangelizace, ti přijdou kamarádi, spolužáci nebo tak a může nastat ta situace, a určitě každého z vás nastala, že jste první a jediný křesťan, kterého znají. Vám třeba něco řekne. Podle toho, jak odpovíte, tak se to prosím teďka, já jsem stará historika, vlastně ještě před covidem, jsem v nejmenovaném pražském divadle, tam, co si vykládal nejmenovaným divadelníkům a jeden z těch velmi slavných herců, které na to byli všichni, tak mi říká, víš, nebo víte, jsme si říkali, a víte, já pocházím tam z jednoho města a v 17 jsem se tam bavil s jedním knězem a on mi řekl nějakou jednu větu, nebo dvě věty nebo tak, že já jsem hodil křesťanství přes palubu. Teď mi 40 nebo 45 a pomalučku se vracím. No a jsem také pochopil tu naléhavost, nebo ten vzkaz pro mě, že to může být otázka té jedné věty. No, když někdo vám takhle něco svěří, řekne to špatně, tak on zavře volby a problém křesťanství pro něho přestává existovat. Tedy evangelizace není nápor. No? Není to tak, jak lákáme třeba na slovové akce. No? Naštěte čárových od křesťanství pokladně máte slovy zdarma, bez vlastní manželů, akce plus 1, nebo kněží Mariánu dáre zdarma, nebo běžmování Anselmím podle vašeho výběru, nebo tak, jo, běžte k zpovědí, kde je to zájezd. Takhle to není. Takhle to není. Jenom připomenutí člověku tím je. Tak už nám zbývá poslední obrázek a jistě znáte ten příběh zaprvé Ježíše Krista, který říká, já jsem cesta, pravda a život. To znamená, v křesťanství je obrovská dynamika. Nikdy to není chvíle člověka v klidu. Já jsem cesta. Pavel tam píše 11. Římanů, jak jsou neprobádatelné hlubiny boží moudrosti, štědrosti a poznání. Jdete dovnitř Boha, jdeme dál a dál a dál. Všichni jsme poutníci na cestě. Nikdy to není tak, že si strhnu ty stodely, postavím nové a větší, dám si nohy na stůl a řeknu si, tak duše máš v tom bohatství na mnoho let, je spí veselé vody. Křesťanství vždycky bude, tam bude vždycky ten oheň v člověku, pořád to bude to on the road, pořád seš na cestě a pořád jdeš dál a dál a dál, pořád o něčem přemýšlíš, modlíš se, mystika nikdy nekončí.
Jo? Nikdy křesťanství není tak, že se obrátí na té cestě, která začne poučovat tady na Velehradě mladé vysokoškoláky. Všichni jsme na cestě, pořád jdeme dál, pronikáme do moudrosti Boží a při mši svaté, jak se toto rozpojuje s vínem, ať jsme spojeni s božstvím věčného slova, spojeno s naším lidstvím. Takže i když kolem je mír, tak já mám být vždycky ten, kdo je na cestě. No a nikdo lepší z mě známých teologů to neřekl lépe než Colonel Trautmann, který na začátku Ramba 3 říká: Johne, venku válka skončil, ale uvnitř tebe převládá. Děkuji za pozornost.